Já mám v tady té hře prostě problém s oblečením, protože ať už to je legendární oblečení nebo nějaký jiný, tak prostě většinou se mi to fakt nelíbí. I když to má dobrý staty, tak prostě ten vzhled je příšerný, je jenom pár hezkých kusů oblečení. A tady ten mod nám dokáže to oblečení schovat, takže pokud například máme nějakou hnusnou čepici, vůbec se nám nelíbí, ale má dobrý staty, tak si ji můžeme schovat, my ji na své postavě neuvidíme a přitom ji budeme mít furt na sobě, což je naprosto perfektní. Budeme k tomu potřebovat dva módy, a sice Red Script a Hide Your Gear. Po extrahování toho módu Red Script se vám extrahujou dvě složky a ty prostě takhle skopírujte do adresáře se hrou. To, co se má přepsat, se přepíše, to, co ne, tak tam zůstane a máte hotovo. Další stáhneme ten mod Hide Your Gear a uděláme úplně to samý. Odkazy na ty módy máte dole v popisku videa. No a pokud si zapneme hru, tak v inventáři u oblečení uvidíte tu ikonku oka a to je právě ta ikona na schování vašeho gearu. Pokud se mi třeba nelíbí tady ta bunda, můžu ji zkrátka schovat a ty staty mám furt využívám ten armor a tak dále. Jenom ta bunda prostě není vidět na mé postavě. Já teďka hraju za ženskou a mám problém s vlasama, protože ty vlasy bez čepice jsou skvělý, ale pokud tam dáte čepici, tak se ty vlasy úplně změnějí a vypadá to příšerně. Teďka tu čepici prostě můžu mít nasazenou, schovám si ji a mám prostě stále luxusní vlasy, což je prostě naprosto skvělý. Funguje to fakt se vším, kromě zbraní samozřejmě. Tohle to nejspíš bude součástí nějakého dalšího patche nebo té první expanze. Teďka ale to je jenom mod, ale funguje to naprosto perfektně. A tím, že vlastně CDPR spolupracuje s moderama, tak jsem si 100% jistý, že tam tohleto v příštím patch nebo v expanzi bude. A podle mě to je super. Dejte mi rozhodně vědět, jestli to budete používat, jak se vám líbí oblečení v tady té hře. A já doufám, že se uvidíme u dalšího videa.